Hello, já jsem Gutvi a vítejte u další RPG z hry World of Tanks, tentokrát s tankem KV1S, je to RPG z Tesseru. KV1S, jak jste ho znali, už není v peči 2.3. Tentokrát je to KV1S už na týru 5 a je to úplně jiný tank, mnohem věrnější své historické předloze, i když není rozhodně úplně věrný, protože KV1S opravdu neměl 85 mm dílo, nebo aspoň ta masově vyráběná verze, ani 122 mm houfnici, kterou si můžete taky namontovat. A ani nevím, jestli ta věž je úplně ta přesná, jakou měla. To KVNS možná je trošku jiná, teď si opravdu nejsem jistý, nebudu vám to říkat. Ale je dobře, že se konečně to předělalo, konečně to už jinak. Protože to původní staré KVNS týru 6, to bylo prostě jako dinosaurus ze staré doby. Z doby před pečem 7.3, kdy prostě na týru 6 jezdila KV3, kdy KV2 v podstatě byla na týru 5, kdy IE4 byla na týru 9. Kdy prostě to bylo takové divoké, nevyrovnané, kdy VK30 Česka nebyla zhoršena, to byla zhoršena asi před kolika, tak v 10 peči, že jo. To bylo taky jako těžký tank, no střední tank, který byl v podstatě těžký, akorát jezdil přes 40 úplně v pohodě, že jo. Takže se opravdu dím, že na KVNS došlo až teďka. Ono v té době se to nezhoršilo v tom peči 7.3 kvůli tomu, že KVNS té době nikdo nejezdil. Proč by ho jezdil, když mohl jezdit KV3, kterou prostě měli třeba to VK30 Česka zrovna měl problém prorazit z boku, že jo. Velký problém prorazit z boku, a tož jako prostě ze předu. A ona ho práskla 120 mm dělem, že ano. Že proč byste jezdili KVNS, když jste mohli mít to dva. KVNS byla volba jenom takových těch hráčů, kteří o té hře trošku něco věděli, tak oni měli radši rychlost, tak ty by si mohli zvolit KVNS, a těch nebylo mnoho, že jo. Zvlášť ne v té době. To byly opravdu takové staré divoké časy. A tak prostě se to KVNS tehdy nezhoršilo. A pak už to Wargamingu se nějak moc nechtělo zhoršovat, oni taky nevěděl pořádně jak. A i ten tank byl hodně populární, takže nějak ho zhoršovat nebo předělávat bylo trošku problematické a proto na to došlo až teď. Taky na to mohlo dojít i dříve a zase přišly ty HD moduly, tak to ještě něco zdrželo. A až konečně teď se to předělalo. Takže teďka nové KVNS, co na týru 5, je úplně nový tank. Je to něco jako KV1, odlehčená verze v podstatě. Má větší maximálku nějakých 40 nebo kolik kilometrů v hodině. Má menší pancéřování, zepředu tedy je to skoro to samé, možná úplně to samé. Co se týče podvozku, boky má, myslím, že je stejné nebo horší. Ale co má rozhodně slabší je věž. Věž má nějakých snad 85 nebo kolik milimetrů. To je opravdu o hodně horší, než má normální KVJčka, ta má 110 a velký mantlet. Takže to je úplně o ničem jiném, co se týče odolnosti věže. Tady u toho tanku to není taková sláva rozhodně a taky myslím, že ta depresie je tady o dost horší. Myslím, že tady je taky snad ty 3 stupně skopen dělá, ale nejsem si tím úplně jist. A máte u tohoto tanku, bych chtěl také zmínit na výběr ze dvou děl, jak už jsem, to vlastně říkal, z 85 mm děla, které mám teď tady, a které je velice podobné jako má KV1, není to to samé. Je to dělo, co má například T150 nebo KV3, takže už můžete mít vyzkoumané a vidíte, že prostě ten, ani ten mantel není moc silný. Toto dělo má 120 průměrné poškození, nebo 160, promiňte, a 119 mm průbojnosti. Za to dělo, co má KV1, to má myslím, že nějak jakože 120 mm průbojnosti nebo tak nějak. A pak můžete mít ještě tady houfnici, teď bych to rád ukázal, tady ten tank ho má. Houfnici, která má nějaký 400 nebo 440 poškození alfa s výbušnou municí, nebo Heaty, která má asi 350 nebo 370 poškození. Myslím, že 370 je průměr a má 140 penetrace s těmi Heaty, což je rozhodně zajímavé a rozhodně to může zvlášť Tier 5 tanky pořádně podsuchat. Ovšem já to v této bitvě tady namontované nemám, protože ta drpince je strašně nespolehlivá, ta heat munice je hrozně drahá. Já nemám rád prostě strašně nespolehlivé tanky, tam prostě vypálíte, že jo, 5 ran do tanku a kolikrát třeba z těch 5 vám třeba 2 nedají vůbec nic, nebo 3. Ale se když dáte tu ránu a díky té rychlosti to kolikrát je i možné docela, tak to může opravdu zabolet toho nepřítele. A já osobně mám radši spolehlivost, tak proto tady mám raději to 85 mm dílo, které si myslím, že jaký není vůbec špatné. Ale vzhledem k té rychlosti, jak je pořád slušného pancéřování, si myslím, že tento tank vůbec nebude špatný. Bohužel vidíte, že on může opravdu furt odrážet a bohužel tady mě trošku blokovali a nemohl jsem pořádně mířit a prostě oni si nedali pokoj, jo. Tady to KVNS před mnou, to bylo prostě, je mě trochu naštvalo, řekněme. Nejdřív přijde dozadu, pak dopředu, dozadu, vůbec neví, nemůže se rozhodnout a už jsem tady nedal žádné poškození a na to,
jak to prostě byla tady ta hra z testerů, že jo, tady buď vás to hodí do zápasu, kde jsou prakticky samé osmičky, nebo vás to hodí do zápasu, kde jsou teda šestky, ale zde jich je strašně málo. Takže na to, kolik, jak tam do té bylo málo tanků, tak bych řekl, že to bylo docela solidní. Jako nastřelil jsem to docela dost, no tak tady bylo málo tanků. A víte, že ta věž opravdu není z nejsilnějších. Tady, nebo tady, ta kopule taky je velká, to třeba kávenička nemá, takže ta věž je opravdu slabší místo toho tanku, kromě samozřejmě spodního plátu a tady toho. Vlastně jediné, kdo to může nějak solidně dingat, je tady ten plát nauhovaný, ale to je u kávenčky hodně podobné. A díky té mobilitě by to ten tank vůbec nemusel být špatný a životu. 660 života, to je skoro 50% více, než mají normální střední tanky. Víte, že M4 460, tak to není špatné. Ale ještě jsem chtěl zmínit, že pokud máte teďka Tier 6 KVNS v garáži a čekali jste, že třeba tady to dostanete, tento tank, tak se mýlíte. V dalším patchi to bude tak, že KV85, ta náhrada za KVNS, budete mít v garáži, budete tam mít tu posádku, která myslím, že nemá radistu, ten se vám nacpe do toho, do kasárna teda, protože to KV85 má snad jenom 4 členy posádky, a jinak se vám to všechno vybavení a s kamufláže myslím, že přendají. Tento tank, tedy KVNS na týru 5, vůbec nebudete mít nejenom, že nebudete mít v garáži, vy ho nebudete mít ani vyzkoumaný. Musíte si to vyzkoumat, nevím, jestli je to z KV, z té docela osmičky nebo z ničeho. Z toho si to musíte vyzkoumat a pak i moduly a všechno koupit, jo. Takže to vůbec nebudete mít. Jenom abyste věděli. Takže pokud se vám toto video líbilo, dejte like, já jsem Gotui a čau.